Já se chci naučit něco s peřím. Ze vším. Oh, mám kýbl. Já se naučím pírko, štětec. Brambora. Já nemám moc věcí na ten research. Takže... Jo, počkej. Tady to. Ne? Aha, researched. Aha, takže počkej, já potřebuju hřebík. Hodně věcí. Co tady je třeba za věci? Bolt. To je asi jen tak... to je hodně věcí. Dry brick. Wet brick je tady. Hinge. Počkej, medium, jo, ok, dobrá. Hej, mně se daří. Mně se docela hodně daří, bych řekl. Jo. Já to nevím. Adama a ten žralok není Darwin, ty kopírajte. Ne. Když jste... Já nemůžu. Dobrý. Ježíši. Harvest. OK, já tady to zničím. Počkej, aha, remove. Překáží to docela. Já tady dám table. Dám si shelf. Si poličku. A dám si ještě ležírka, ležení. Hej, Adame, já mám takový pocit, že dělám dobrý progres. No! Peřidlo? Já se tady potřebuji udělat... Já taky stojím. Aha. Já už vím, jak to myslíš. Botu? Ty máš nějakou botu? Hej, udělej si research table. Vyplatí se to. Je to problém, no. Aha, bucket milk. He needs some milk. Ok, já bych rád si vzal barel. Ne,
To je škoda, no. Co já potřebuju? Co jsem to chtěl udělat? Bucket. Jo. Bucket. Počkej, ale do toho můžu nabírat vodu? Nemůžu. K čemu? Můžeš mi vysvětlit, k čemu je sakra. Takže já ho mám jako k ničemu. Hustý. Ne! Ty špíno. Já vlastně můžu udělat už lepší. Ne? Bow and arrow, aha. Oh. To je drahý. Okej, okay, ale já potřebuju. Já mám tak málo dřeva. Já mám furt prostě strašně málo dřeva. Hej Adame, já mám problém, já mám furt málo dřeva. Ne. Co? Mi se to nějak seklo. Co? Co se stalo? Ne. Pojď sem. On mi to sežral. Teď děláš srandu. Když už mám dřevo, tak on mi to sežere. Co tady budeme mít, o můj bože. Já jsem chtěl udělat storage další. Aha. Já mám decoration package. Paper, k čemu mi to sakra je? Dávám tady všechny tyhle kraviny. A nechám se u sebe ty hlavní věci. No to je mi jasný. Hele, já nevím, jak se dělá kotva. Já potřebuji vědět, jak se dělá kotva. Okej, okay, mám kotvu. Tak počkej. Okej, okay, stojím. Okej, okay, běžím. Dělej. Tak. A zpátky. Dělej. Já se nedostanu zpátky, já umřu. O ne. Já potřebuju vodu. Uf, to bylo off-house. To bylo off-house, já jsem se strašně lek. No. Zde vezmu poličku. Počkej. Aha, počkej, já to můžu dělat takhle. To je jednoduchý. A research table si dám takhle víc do rohu, co nejvíc do rohu to dá. A tady bude... Tady bude ten... Můžu sem dát? Co jsem tam chtěl dát?
Můžu tam dát... Počkej, to, vyzkoušíme si to, jestli tam můžu dát tohle. Ne. Dobrá. Oh. Tohle takhle nechám. Počkej. Tak. No počkej, já si vezmu tohle. No, když se vejde ven, tak já chci, aby... Tady by byly ty. Malinký. S těma vodama. A s tímhle. Tak chci, aby se přeneslo takhle hezky sem. Takhle, hezky. Tak. A tady ta bedna. Můžu si vzít ještě nějaký věci. A koberec. Počkej. Odstraním tady ten koberec. Teďka tady mám dva koberce. Takže já bych si mohl dát... koberec glasem a já nevím glasem třeba super a tady by mohl být můj postel tady takhle hezky. Tak, a tady potom budou ty zdi, to znamená, že budu potřebovat 12. Dobrá. Oh. Pojď sem. Mně se rozbilo uši tady to, můžu tady tím ti bouchat. Ne, nemůžu. No. Udělám se nový, ono to vlastně stojí hodně dřeva a ještě roub. A takže a nejdřív se musím udělat hook. Tak. A okay, decoration package. To je důležitý. Firewood rack. Asi bude užitečný. To je jako na dřevo. Něco. Asi. No a... udělám si tohle, aby jsme byli... aby jsme byli v pohodě. Tak a... já si můžu... Oh. Tohle si můžu přehlídnout. Tak a... tady bych si zasadil ty brambory a tady ty věci. Takže tady budou tohle, tady budou brambory. Tady tu čestku, počkej, ještě vezmu tady, co tam je. Se mi sotva vyjde do inventáře. Takhle, dobrý. Open, mám žízeň. Uh,
Aha, já jsem to použil do toho špatného. No. Hellerainok. Počkáme si na vodu. A sem si dáme bramboru. A tady máme barrel. Ale já mám žízeň. Tak. A místo... Já mám furt žízeň. Děláš si ze mě srandu. Ty nenažraná tlustá svině. No to zapomeň. Zapomeň okamžitě, to je dobře. Už jsem si žral tvýho kamaráda, tak si chci, že bych si žral i tebe. Já s tím žádný problém nemám. Aha, já mám hlad. Super. To nebyla žízeň. To byl hlad. OK, asi největší fail. Co kdy je? Co kdy bude? Takže já sežeru tady těch mých miliardů brambor, kterých mám. Abych měl aspoň 10 nebo něco. OK, jdeme spinkat. Tak jo. Ne, málem jsem spadnul, ježiši, musím dávat pozor. Hele, tamhle je ostrov, který jsem si ani nevšiml. No. Já potřebuji nejdřív si udělat kobereček. Jo. To je problém. Koberečku si můžu udělat dost. Tak. Další kobereček bude tady. Další kobereček tady takhle. Hezký koberečky tady. Si všude koberečky. Jsou hezký hodně. Aspoň takhle vevnitř. Pojď sem. Kde je? Někde ve vodě? Ne? Ne, je tam někdo jiný. Ej! What the fuck? No. Koberečky, to těch by už asi stačilo. A já si tady jdu položit truhly. A můžete nevysvět, kde jsou tady. Udělám si určitě další ještě truhly, ale ne asi teď. Je potřeba vidět, jak se otvírají. A takhle. Dobrý, takže... Jedna truhla tady. Dále to nechat nemůžu. Musí to být symetrický. Asi... No, třeba... Mě zajímá, jestli můžu dát další na ně. Můžu. Ne. A tak já dám. Tak sem ještě dám dvě. Pro tu estetiku, chápeš? A dám tam všechny tady ty kraviny. Co se nepotřebuju samozřejmě. Dřevo potřebuju určitě. Nebudu to teď nějak střídit, protože na to úplně nemám čas. Tak. Já se z toho vezmu to, co actually potřebuju, takže potřebuju listy. Plast, stone, scrap, dřevo.
ty svině. Máš štěstí. Máš sakra štěstí. Takže já jsem to zapomněl zalejt. Mně to došlo až teďko. Já jsem úplně blbej. Haha, nic nepíšlo. No, já bych mohl, no nemohl, nemám. Hele, pojď sem. Já už tě chci zabít. Kdy už sakra umřeš? Řekni mi to sakra, kdy už umřeš? Děkuji, o můj bože. Decoration package. Cupboard. Oh yeah. Oh, collection net. Oh. My nemáme palmový listy. Palmový listy. Jo. Jako furt jsem nepřišel na to. No já už asi kvůli těm kobercům, že ano. Kvůli čemu jiným samozřejmě. No to nevadí, máme tady barely, takže v těch určitě nějaký budou, doufám. Super, raf, potáto, tady máme taky. Ježiš. Jo, že by potřebuji. Vážně nemám žádný. Mohl bych tady dát něco novýho? Teda, toho jsem tam už dal. Tak můžu tam dát kladívko? Ne. Už tam dát plast, dřevo, už jsem všechno udělal určitě. No jo. Všechno už jsem to musel udělat. No, já si chci udělat nejdřív tady to. A plenky právě potřebuju. A ne, nejsou mi tři. Máš štěstí, že jsi mi to nezačal žrát, jinak by začal žrát tebe. Dá se ho sežrat? Já myslím, že jo. Simple collection net. A teďko úplně nemám to, tohle. To dřevo zase, super. Ale nazbírám si nějaký. Aspoň ty čtyři dřeva. Ostrov, a ne malej. Ok, já budu potřebovat prázdný inventář, takže počkej. Já už tady položím tohle, dám sem tohle. Potřebuji dvě dřeva, ty jsou zrovna tady. Co děláš? Tady to roste, tady to vůbec neroste, jo, protože to nemá co, aby to rostlo. Ok, to jsem vysvětlil teda. Tak, ostrov. Rychle. Anchors, sakra. Jo, my tady zastavíme stejnak. Co to je? Co to je to? To nikdo neví. No, ale my se tam nedostaneme. Takže skvělý ostrov Olna. Collection net je tady něco, samozřejmě, že tady nic není. Proč by tam něco bylo, samozřejmě? Proč?